Kvílení verze 2.0.1.0. Viděl jsem nejlepší hlavy své generace, zničené šílenstvím digitálního věku, kubisticky vmezeřené do statusů quo. Quo vadis, to se líbí uživatel Petr, Pavel, Matouš, Marek, Lukáš, Jan. Čistá karma, made in barma, to se mi líbí. Mike Tyson, oplatič čouchnutí, to se mi líbí. Milenci, mojí ženy, vytvořit skupinu, už se mi to nelíbí. Viděl jsem sex prasat a celebrit, předjateční pistolí, sex bomb a sex ex-sex bomb, gang, bang, velký plesk, lesk, chámu a velkou černošku poslanou po mléčné dráze přímo do Venušina chrámu. Růženec z venušiných kuliček, poslední tanga v Paříži, prádlo od Victoria's Secret, co tě nezabije, to ti ublíží. Viděl jsem bombardování silikonového údolí ve válce mezi USA a USB o USD. Chorvat a kladivo a Srb a kladivo ve válce o odpovědi na všechny tyto otázky. Padlá dvojčata v Osvětimi, padlá dvojčata na Manhattanu, padlá dvojčata u Katyně, černé skříňky a černobílé obrázky. Viděl jsem Boha, který je láska, kardinálové tančící v celibaru. Fritz Love tančící ve sklepě Radecký arš. Big Meka je Big Meka, pravil prorok Mohamed na konci Ramadánu, v počátku svaté války proti Dánům a amen katolický superhrdina, karikatura proroka na turínském plátně, temné kouty Gotham City, hostie do domu, Bůh do domu, prorok si, který jsi ty. Viděl jsem moskevský pomník Lady Gagarina. Transvestic a ekce hetero, mea je culpa, vaše je vina. Rodina, základ státu, etc., etc., etc. Viděl jsem člověk a viděl jsem lidé. Svět jako němý film, natočený ve 3D.